Já mám N, A, N, O, 3 a já tady začínám sodný. Sodný. Jo, sodný. Ještě. Víc, víc, zkus víc. Neboj se. No ne, hořádně, musím hodně stříkat. A můžete do toho dát taky to svoje, aby... Takže já mám oči dvakrát, ale dosičnám skromky. Dobrý. Takže já mám L, I, C, L. Co to zvětší, no?